Představuji vám nabídku, která není pouze o prodej zemědělské usedlosti, ale o prodej nemovitosti, kde získáváte daleko víc, než si můžete představit. Atmosféra vesnice, okolní příroda, klid a harmonie dodávají této nemovitosti na jedinečnosti. Příležitost vybudovat si zde nový domov podle vašich představ a splnit si tak své sny čekají právě na vás. Jmenuji se Jindřich Kudhan a vítám vás v malebné vesnice Miroslav u Nové Vsi, nedaleko Benešova. Zemědělská usedlost nabízí patrový rodinný dům o dispozici 6+KK. Přízemí poskytuje koupelnu a záchod, prostorné pokoje, komoru, šatní prostory. V patře najdete 3 pokoje s velkou chodbou a sklady. Na dům navazuje stavba technického zázemí. V čele najdete stodolu a naproti domu hospodářskou budovu a to vše tvoří jeden funkční celek s uzavřeným dvorem, který vám poskytne dostatek soukromí. Pozemek má celkovou výměru 7832 m² a z toho 7075 m² navazuje i hned za stodolou. Tato velká výměra vám nabízí mnoho možností pro využití zbylé plochy pozemku. Můžete si zde představit chov zvířat nebo vybudování vaší velkolepé relaxační části. Všechny uvedené hlavní stavby a příslušenství jsou v původním stavu před kompletní rekonstrukcí a vyžadují značnou investici. Za to se vám ale vše vrátí v podobě nepřehlédnutelného sídla a sami si vyberte, jak nemovitost využijete. Možností je opravdu mnoho, od menšího zemědělského provozu po rodinné sídlo až třeba po penzion. Miroslav není jen další vesnice na mapě, je to místo, kde máte na dosah ruky čistou, nedotčenou přírodu. Abyste pochopili její jedinečnost, musíte se přijet podívat osobně. Slova totiž nedokážou vystihnout atmosféru tohoto místa a jeho okolí. Tak co říkáte? Líbí se vám nabízená usedlost a okolní krajina? Pokud ano, pak se mi neváhejte ozvat a domluvit si společnou prohlídku. Jsem si jist, že místo a okolní příroda vás určitě osloví.